malé děvče, jak ti vlastně říkají, je svědkem loupežných přepadení. Naštěstí má kouzelnou lahvičku, která jí splní jedno přání. Ze štěstí ona od ďábla. Diavolo. A pak se naplní dávná věštba. Menší peníz, než jeden groš už není. A po své smrti, pane, propadneš peklu. Poslední propadne peklu. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.